Pátek 3. listopadu se uskutečnilo posezení u Wagnerů, jak při country hudbě, tak i u cimbálu. O country se postarali kuřimští rentiéři, jejichž repertoár je široké veřejnosti znám i v dalších obcích našeho regionu, a ti, co chodí každé úterý na Sokolovnu do zdejšího country baru, ti už znají jejich písničky nazpaměť. Ale nedejte se mýlit, zde u Wagnerů si je zopakovali. Hrajíce na zdejším pódiu umožnili všem, kdo zde byli, aby si k jejich tanci zatančili do sitosti. K ním se ještě vrátíme v některém příští vysílání v prosinci. Ale rentiéři si ke svému vystoupení přizvali i kamarády a kamarádky ze Žamberka, kteří tvoří i cimbálovou muziku Honzy Dostála. Předcházela jí výtečná pověst a u Wagnerů ji potvrdili. Ještě v průběhu koncertu, když cimbálová muzika dlela zrovna v šatně, jsme se Honzy Dostála zeptali, jestli bychom mohli její hudbu připojit k jiné akci, kterou jsme plánovali navštívit druhý den a o které jsme tušili, že nebude možné nic moc říkat, ale pro oči diváků našeho vysílání to bude také pastva pro oči. Druhý den totiž v pivním klubu u Kozla na otevřené ulici pořádal kuřimský dámský klub Kudak již tradiční vyřezávání dýní nazvané Halloween, čili rozsvěcování svítí před dušičkami, kdy se zde v dýně vyřezávali se zaujetím, a to nejenom děti, ale i dospělí. Kolika výtvorech posléze dýně svítili, však nevíme. Až dotmy jsme se zde v pivním klubu u Kozla nezdrželi. Ale děti si navíc mohli i tvořit jiné výtvory a umělecká dílka, pokud je vyřezávání dýní nebavilo. Od kapelníka Honzy Dostála jsme dostali svolení k využití její hudební produkce a vy nyní můžete posoudit, zda to byl, či nebyl od nás dobrý nápad.
Je zde lékař? Thank you.